čus lidi, já vyslím tohle video, tohle video bude takový vlog, jedeme do Prahy, za chvilku nabíráme Vojkyho, Adama a užijte si video, takže čus. Takže nabíráme člena a za chvilku jde. Takže on už se chystá. Zdar, čus. Vyrážíme. OK. Nějaký čas videa. Takže my už jsme za Prahu, teda je tam za Hradcem. Za Hradcem tady z Vojky. Na benzínce. Ono. Tady na přesně na tady ty benzínce jsme potkali i Datlo. No bohužel. Ale my jsme se s tím nechtěli fotit právě, by nám praskla čočka. Teďka vždy. Asi minutu jsem se učil jeden trik. Naučil se ten kick do move. Chci to ukázat? Já bych se takový čík. Chci to ukázat? Tak já ti tady dám taky kameru. A ty to doč, jo? Tak hle, na přední. Nice. Doufám, že tam vše uvidí, pé na přední moc to jako nevím. Já to nechápu, tak jsem to nechápu. Ještě, ještě beko. Doufám, že tam jde vidět, já právě nevím, já to nevidím. Nice. Okay. Takže my za chvilku zase vyrážíme. No, no. Ty se zakoupíme. A my si ještě zaskákat, tak jo. Čus. Konečně jsme v hostinici, kámo, počkej, kolik je, jo, píchli jsme, vole, takže byli jsme tam kolik, 3/4 hodiny, kámo, tam projelo přes to aut určitě, každý na nás čumí, ne, dívá do já jsem šel tornádoky, kámo, tam držím flašku, já jsem držel flašku, já jsem to vykoplo a strna pod kamion a úplně zatrubil, kámo, zatrubil, já jsem se takhle, vole, že srdce mi vyjí to, vole, někam do pítí. No, ukaž, kolik je. V kolik jsme dorazili? 20.05, počkej, jestli se to zaostří. 20.05, ale no. Vy to budete mít asi obráceně. 20.05, přesně. Čtvrtek 27. září. Čtvrtek. A jak bychom tady byli tak předečko, ne? Tak no. Já nevím, jestli nám vybalit. A koukejte, co tady mám. Čekejte. Prostě, když to PlayStation. To se jako neslyšili. A zjistili jsme, že na té televizi je HDMIčko. Počkejte, udělám střih. Takže tudy, tady mám hezký Converse, kapa. Ne, je to vážný Converse. Já se mi zadělej! Bože, tak, takže tady máme nejdůležitější hry. GTAčko. Abyste věřili? No, odepřete. GTA 5 CDčko. A za chvilku to zapojíme. Až to tady máme. Kámo, to nechci. Ne, to je fakt nejlepší. Kámo, pro autisty nejvíc. Počkej, ještě byste nám věřili, že jsme autisti. Pak tady máme ještě ovladač. Tady pak máme nabíječku na mobil už to. HDMIčko, nějaký šulení kabelí. A tady pak máme konzole. Počkej, to vidíte? PlayStation 3. No a my to za chvilku jdeme zapojit. Počkej. Takže my musíme za chvilku tady do téhle televize. Tady máme HDMI. Jo, vy to nejdete vidět, ale nevadí. Prostě to nám zapojíme. A jo. Takže pak možná natočíme, jak třeba hrajeme, jo, budeme hrát nejdřív, se na, asi najíme, protože já mám teda docela hmatek, ty. No, ty vědě, my jsme dneska, jsem měl jenom ve škole rohlík jeden, růžku, a pak jsme měli jenom bagetu, takže to nešlo jíst. No jest, tak my se s vámi loučíme a zítra... Čekejte parkourový video. Jo, tak jo. A v sobotu jedeme do freestyle kombaňky. Takže těž, jo, já neumím mluvit už, no. No jest, takže...
dejte like, odebírejte toto video a čus. Yeah.